Moje jméno je tedy, jak bylo řečeno, Natálie, tohle je moje kolegyně Magdaléna, jsme studentky 5. a 6. ročníku lékařských fakult tady v Praze. A dnes jsme vám tady přinesli téma syndrom vyhoření. Ještě bych ráda krátce zmínila, co LUNO vůbec je. Jsme nezisková organizace, jsme tým mladých lékařů, studentů medicíny a dalších profesionálů a společně se vlastně snažíme zvyšovat zdravotní gramotnost Čechů a naučit je, aby své zdraví vzali do svých vlastních rukou a pěkně o něj pečovali. Tak dnes to tady bude o syndromu vyhoření. Nejdřív si povíme, co to vlastně je, o čem se tady jako bavíme. Potom se podíváme na nějaké základní projevy a samozřejmě na rizikové faktory, které vás mohou přivést blíže právě k tomuhle syndromu. A samozřejmě nezanedbáme ani to, co můžete dělat, když se u vás anebo u někoho v vašem okolí nějaké takové známky právě syndromu vyhoření projeví, a zakončíme to samozřejmě prevencí. Mám tady pár takových mýtů, které na začátek jenom tady jako přečtu. Když jsem vyhořelá, znamená to, že musím dát výpověď v současné práci. Vyhoření musím zvládnout sám, odbornou pomoc nepotřebuji. Syndrom vyhoření sám od sebe odezní a že syndrom vyhoření nemá žádné fyzické důsledky. Uchovejte jen tak jako malinko v paměti a postupně se k tomu ještě dostaneme a uvidíme, jestli si je na konci všechny vyvrátím. Tak, co to tady vlastně syndrom vyhoření je? Jedná se o diagnózu, která je od roku 2019 rozeznávána jako v souvislosti s prací právě podle WHO, podle Světové zdravotnické organizace. A abychom tady nemluvili jenom o těch jako objektivních příznacích, tak bych to ráda ilustrovala takovým vlastně malým příběhem. Říkáme tomu chlapci třeba Honza. A byl to tady jako marketingový specialista, který zhruba před 2 roky nastoupil do práce, byl plný nadšení a nastoupilo to opravdu na 200%, začal se účastnit spousty projektů, trávil v té práci hodně času a postupně i vlastně hodně přes času. Rád se taky věnoval svým kolegům, každému ochotně nabídl pomoc, ale postupně se vlastně něco se začalo měnit, něco se malinko zlomilo, změnilo se také vedení v té společnosti a Honza se postupně začal cítit více a více vyčerpaný, na ty projekty mu začal docházet čas a on je odkládal dále a dále až vlastně do toho konečného deadlineu. A postupně přestal mít zájem o všechny své zájmy, o všechny koníčky a začaly se u něj projevovat i různé vlastně fyzické příznaky. Třeba začínal mít potíže s trávením, byl více ve stresu, poklesla mu koncentrace, nebyl schopný se soustředit ani vlastně na běžné denní činnosti. I takhle se právě může projevovat syndrom vyhoření, ke kterému a k Honzovi se vlastne ešte dneska vrátime. Ja budem pokračovať. Máme na vás prvú otázku. Koľko myslíte, že ľudí v Českej republike trpí syndromom vyhorenia? Môžete to tipnúť v percentách. 20, výborne, je to 20. Takže 20% ľudí v Českej republike povie, že tým syndromom vyhorenia trpí a sú diagnostikovaní. 65% z nich označuje za prácu ako primárny zdroj stresu a 15% to je vlastne množstvo, koľko nám zrastol počet prípadov burnout syndromu alebo syndromu vyhorenia vďaka pandémii COVID-19. Aby sme mohli o tom syndrome vyhorenia hovoriť, musíme najprv identifikovať tzv. 6 mismatchov alebo nezhod, ktoré vedú k tomu, že syndrom vyhorenia sa vlastne vyskytne. Prvý je nejaká workload, to znamená pracovné zaťaženie. To, že máme pocit, že máme tej práce oveľa viac, než sme schopní zvládať a s tým súvisí aj to, že nemáme zdroje, ako ich zvládať, jak energetické, tak časové. Ďalšie je kontrola, že máme pocit, že nemáme dostatočnú kontrolu nad tým, čo robíme a zároveň, že nemáme vplyv na tú prácu, ktorú my vykonávame a môže tam byť nejaký mikromanažment, že niekto iný proste má väčší vplyv ako my. Ďalší dôležitý mismatch je komunita. To znamená, či sme v práci izolovaní, alebo sú tam nejaké konflikty, alebo sa cítime, že tam proste nepatríme. Potom sú tam nejaké hodnoty dôležité, to znamená, či to nie je proti našim hodnotám, nejaké etické problémy, alebo proste, či máme pocit, že tá práca má zmysel. Potom je tam určite odmena. Nemyslíme tým len finančnú odmenu, ale myslíme tým aj to, že niekto si našu prácu všimne a dá tomu váhu. To je veľmi dôležité. No a posledný mismatch, ktorý môže byť, je nejaká férovosť. Či sme buď diskriminovaní, alebo naopak niekto iný prioritizovaný. Tých mismatchov je 6 a nemusia byť všetky, ale ak sú, tak tam je väčšia šanca, že ten syndrom vyhorenia sa teda prejaví. A on sa prejavuje vo fázach. Je to typické, že sú tam nejaké fáze. Takže aj na tom príbehu, jak sme si tu demonštrovali, na začiatku je tam obrovské nadšenie, zvyšná angažovanosť. To je úplne typické. Podobá sa to workoholizmu. Práve, že si bereme naviac tej práce, na čo si zostávame. No ale postupne vlastne zistíme, že úplne to nedávame, že nestíhame a práve môžeme tam identifikovať nejaké tie mismatche. Takže potom tam je práve nestíham, ale ešte skúsim, ešte viac pridám, ešte viac si toho vezmem. No lenže postupne na to človek dojde a nastáva tam fáza frustrácie a to je veľmi typický cynizmus. Cynizmus je jeden z základných
faktorov alebo základných symptómov syndromu vyhorenia. No a úplne posledná fáza je vlastne opak tej prvej a to je úplne teda vyhorenie a ľahostajnosť. Totálne vyhorenie, čo sa týka energie, únavy, motivácie. Syndrom vyhorenia sa prejavuje 3 kategóriami. Psychickými, sociálnymi a ako vidíte za chvíľu sú tam aj fyzické. Takže čo sa týka tých psychických a sociálnych, tak určite tam patrí úplná únava a vyčerpanie. Takže ten človek naozaj nemá energiu, dajme tomu stať do práce alebo proste vstať z postele. A je to naozaj únava fyzická, nie je to niečo, čo si vymýšľa, nie je to lenivosť. Ďalej tam môžu byť prídatné pocity ako úzkosť, smutok, podráždenosť. Tá podráždenosť sa myslí taká podráždenosť oveľa na vlastne faktory, ktoré predtým nezbudzujú takú podráždenosť. To znamená, že ľahké situácie vás veľmi, veľmi naštvu. Neschopnosť sa uvoľniť, samozrejme poruchy sústredenia. Ako sme si povedali, strata nejakej iniciatívy, zmyslu, vlastne nič nemá zmysel, na čo tam chodím, na čo robím tú prácu. No a to vedie aj k sociálnym príznakom a to je, že sa nám môžu vzťahy narušiť a môžeme sa začať izolovať a byť osamelí. Je dôležité si uvedomiť, že naša psychika má veľkú rolu aj na naše telo a preto sú tam aj fyzické príznaky a všetko so všetkým vlastne súvisí. Takže nespavosť vedie k tým poruchám koncentrácie. Zároveň, keď nespíme, tak sa tam zdvíha hladina kortizolu, takže to potom dlhodobo vedie k zvýšeniu krvného tlaku, čo asi viete, že je predispozícia infarktu mŕtvice, ak sa to nerieši dlhodobo. Pokles libida takisto tam patrí. Veľmi časté sú rôzne zažívacie, dýchacie obťaže, môže tam byť nejaké bušenie srdca, náchylnosť k infekciám, pretože spánok je regenerácia, tam sa náš imunitný systém regeneruje a náš nervový systém úzko spolupracuje s imunitným, to znamená, ak nie sme v pohode, tak sme náchylnejší k infekciám, jednoducho povedané. No a náš mozog bohužiaľ si nevyvinul evolučne stopku, keď máme nadbytok. My vieme pracovať, keď máme nedostatok, nevieme pracovať, keď máme nadbytok, preto máme sklon k závislostiam, takže človek má bohužiaľ sklon k závislostiam, ako alkohol napríklad, alebo kouření a to bohužiaľ aj často vedie k tomu, že riešime na začiatok problémy týmito látkami, takže je tam aj sklon k závislostiam. No a je fajn si ešte rozdeliť kategórie, že čo je to vlastne stres a syndrom vyhorenia. Takže stres, to je normálna fyziologická reakcia organizmu, asi si to každý zažili, môže byť aktuálny, krátkodobý stres, to je benefitné, to chceme, keď chceme podať nejaký výkon, to znamená vyriešiť problém. Vyhrotené emócie máme, zdvihne sa nám krvný tlak, rozbuší sa nám srdce. No ale bohužiaľ podkladom syndromu vyhorenia je chronický stres, dlhodobý chronický neriešený stres, tak to vedie práve k vyhoreniu. A tam sme si povedali, že tam je neangažovanosť, pokles motivácie, strácame zmysel a sme takí otupeli. No a ešte existuje samozrejme nenaplnenie v práci, ale to nesplňuje všetky tie mismatch, ak sme si povedali, môže to jednoducho byť, že nás tá práca už nebaví alebo nevidíme v tom zmysel, ale väčšinou tam nebývajú tie fyzické príznaky, ak sme si ich ukázali. No a čo sú rizikové faktory? Tak určite by vás napadli určité povolania, takže lekári, sestry, učitelia, policajti, manažéri, jednoducho preto, že tam nie je jasne definovaná tá pracovná doba. Častokrát tí ľudia oveľa viac času tomu dávajú. Práca s ľuďmi je náročná, no ale je dôležité si všimnúť, že to môže postihnúť úplne kohokoľvek, študentov, nie je to proste pravidlom, že iné profesie ich sa to netýka. Určite je tam to, že neoddelujeme svoj osobný život od pracovného. Niektorí ľudia majú väčší sklon alebo náklonnosť syndromu vyhorenia. Sú to takí, ktorí sú perfekcionisti, ktorí potrebujú mať všetko super správne urobené. Tým pádom nedokážu od tej práce odísť, nedefinujú si, kedy mám pracovnú dobu, kedy mám víkend, kedy sa tej práci nevenujem. A to, čo sme si povedali, že nemáme vplyv na prácu, môžu byť nejaké problémy na pracovišti a nedostatok sociálnej podpory. Tak a teď se vracíme zpátky k Honzovi. Když vzpomenete na ten jeho příběh, napadá vás nějaký způsob, jakým byste mohli Honzovi pomoci? Super, to je úplně základní krok, nebo zásadní, že si ten člověk musí sám uvědomit, že má nějaký problém a pak ho nějak může řešit. Když se podíváme právě na pár tipů na to, jak můžete pomoci někomu blízkému. Když právě třeba některé z těch mnoha projevů, co jste teďka slyšeli, pozorujete na někom ve svém okolí. Je to takový, dejme tomu kolotoč nebo takové kolo několika kroků. V první řadě byste se těch lidí měli ptát. Zajímejte se o lidi ve svém okolí, zajímejte se o své kamarády, o své kolegy, jak se mají, jak se cítí a ptejte se jich a opravdu to tak jakoby zamýšlejte. Připadá mi, že jsi nějaký vyčerpaný, že děláš něco jinak, že vypadáš nějak jako zvláštně, děje se něco, můžu ti s něčím pomoci. Otevřete tomu člověku ten prostor na to, aby se mohl vyjádřit, aby vás mohl požádat o tu pomoc, aby se vůbec mohl zamyslet nad tím, zda se třeba něco neděje. A potom mu samozřejmě musíte i naslouchat. Nemůžete ho jenom jako se zeptat a pokračovat zase dál, ale musíte mu ten prostor nechat a naslouchat
a říct mu, že jste tady pro něj, že vám může cokoliv říct, s čímkoliv se svěřit a dát mu ten prostor. Potom samozřejmě takové malé pravidlo, nikdy ty věci, co vám ty lidé říkají, nezlehčujte, nesnažte se je poučovat a nenabízejte jim úplně jako nevyžádané rady. Nikdo netrpí nějakým mentálním onemocněním nebo není ve stejné situaci, nikdy nemůže vidět, jak se ten daný člověk zrovna cítí. Tady spíš zkuste vyjádřit nějakou empatii, nějaký soucit s tím člověkem, ale nepoučujte a nezlehčujte. A v poslední řadě zkuste tomu člověku nabídnout pomoc, ať už aby se třeba svěřil někomu dalšímu ve svém okolí, aby třeba požádal své kolegy o pomoc, anebo aby i vyhledal nějakou profesionální pomoc. Samozřejmě ten člověk na to musí být připravený sám od sebe, a jak už tady bylo zmíněno, tak on sám si musí uvědomit, že má nějaký problém, takže se můžete setkat velice jednoduše s tím, že tu nabízenou pomoc nepřijme nebo na to nebude mít chuť, náladu a nebude chtít třeba žádnou pomoc vyhledat. V tom případě vám nezbývá nic jiného, než se vrátit zpátky k tomu kroku 1 a vlastně opakovat tady ten kolotoč dál a dál. Tak a co když se nějaké ty projevy syndromu vyhoření týkají právě vás? Mám tady pár varovných signálů, souvisí hodně právě s těmi příznaky, o kterých už jsme se bavili, takže to jenom krátce projdu. Věnujete třeba práci více času, než byste chtěli, musíte se do té práce nutit nebo máte problém s ní začít, býváte podrážděni nebo netrpěliví v interakci s kolegy jako opětovně, nebo cítíte, že máte nedostatek energie, že na to, co děláte, nestačíte. Necítíte se spokojení se svými pracovními úspěchy nebo obecně se svým životem v práci, ale i ve studiu. Všechno to, jak už tady bylo řečeno, se netýká jenom pracujících, ale i studentů. Nebo potom, jak už jsme zmiňovali, ty závislosti, jestli třeba nepoužíváte alkohol, drogy k tomu, abyste se cítili lépe, nebo naopak necítili vlastně v té své situaci nic. Případně se vás netrápí nějaké nevysvětlitelné fyzické příznaky. Jak už jsme zmiňovali, syndrom vyhoření není jenom psychická záležitost, je to psychosomatická záležitost a mohou se zde objevovat i různé fyzické příznaky. A co dělat sami se sebou, když se u vás objeví první příznaky vyhoření? V první řadě se nebojte a stejně jako byste nezlehčovali potíže někoho jiného, tak nezlehčujte ani ty své. Nesnažte se někam zahrbat, někam odstranit, oni někam neodejdou, takže řešte ten problém ideálně hnedka z začátku, včas, nebojte se toho. V první řadě se můžete svěřit někomu blízkému, ať už se jedná o kamaráda, o rodiče, o nějakého kolegu, o někoho známého, zkrátka komukoliv, komu v tu chvíli důvěřujete, anebo můžete potom vyhledat nějakého odborníka. Tady mám takový malý přehled toho, na koho se můžete v té své situaci obrátit. A vzhledem k tomu, že tady mezi těmi odborníky, tady ty odborníci se často pletou, tak si jenom krátce projdeme, co který z nich vlastně dělá. Psychiatr je lékař, který se zabývá hlavně diagnostikou různých duševních onemocnění, zabývá se především péči o pacienty v tom nemocničním prostředí, ale často i v tom ambulantním a může jako jediný z těch odborníků vlastně předepisovat léčbu. Za psychiatrem můžete přijít buď s žádankou od praktického lékaře, ale nebo i klidně z ulice, takže tam opravdu není žádná překážka. Dalšího tady máme psychologa, ten často spolupracuje i v týmu s psychiatrem, často se objevují společně v nemocnicích nebo i v různých jakoby jiných prostředích. Je to absolvent magisterského studia psychologie a ten nabízí většinou spíš jako krátkodobé psychologické poradenství anebo se zabývá psychodiagnostikou. Ale většinou, pokud nemá třeba psychoterapeutický výcvik, tak se to všechno pohybuje v tom jakoby krátkém časovém horizontu. No a většinou ten jako nejčastější, o kterém buď to slyšíte, nebo kterého většinou lidé vyhledávají, je psychoterapeut. Psychoterapeut může být vlastně jakýkoliv odborník, ať už lékař nebo psycholog, který má většinou poměrně dlouhý a náročný psychoterapeutický výcvik a zaměřuje se hlavně na dlouhodobou léčbu rozhovorem. Což znamená, že pokud začnete chodit na psychoterapie, většinou to není jakoby hned, není to za 1 nebo 2 sezení, ty výsledky, ale je potřeba tam docházet pravidelně a dlouhodobě, je to zkrátka běh na dlouhou trať, který ale určitě vede k nějakým výsledkům. Potom malinko bokem tady mám kouče, který se vyloženě nezabývá třeba duševními onemocněními, ale může vám pomoct například s motivací nebo s výkonem v práci. A určitě bych tady v tomhle kontextu ráda zmínila i to, že existují různé firemní programy, můžete si požádat o pomoc i třeba HR oddělení. A v dnešní době u firem najdete většinou docela super pomoc. Takže my ako Luno teda sa venujeme prevencii, takže ako tomu predchádzať, aby to vôbec nemuselo nastať. Takže my sme radi, že ste si nás teda pozvali na akciu, pretože určite viete, že alebo venujete sa hodne telu a telesným procesom, ale tá psychika proste s tým súvisí. Takže zdravá strava, pohyb, spánok, to všetko proste vedie k zdravej psychike. S tou stravou, tak určite o tom proste viete, má to byť vyvážené, to znamená podľa Svetovej zdravotníckej organizácie nejakých
400 gramov ovocia zeleniny za deň, nejaké 5 porcií, sacharidy, tuky, bielkoviny, vláknina. Pohyb. Odporúča sa aspoň 5 krát do týždňa 30 minút nejakej aktivity. To je dôležité ale si uvedomiť, že je to akýkoľvek druh pohybu. To nemusí byť žiadny silový tréning, žiadne maratóny. Je to proste nejaká prechádzka, beh, ja neviem, ani beh to nemusí byť, môže to byť chôdza do schodov. Ale čo je ďalšie dôležité kritérium si uvedomiť, že ten pohyb nás nemusí baviť. Proste nie všetci ľudia majú vzťah k pohybu, ale je aj tak potrebné ten pohyb robiť. No a spánok, jak už sme si povedali, prečo je spánok dôležitý, že to pôsobí na imunitný systém a že sa tam regeneruje telo a ideálne aspoň tých 7 až 9 hodín chodiť spať v tú istú dobu, vstávať v tú istú dobu, tomu sa hovorí spánková hygiena, mať nejakú teplotu v izbe, ktorá je nižšia ako normálna teplota. A v posteli je ideálne sa zdržovať iba po dobu toho spánku, pretože náš mozog sa učí tým procesom, ak v posteli trávime čas inými aktivitami ako čítaním kníh alebo proste na mobile, máme potom problém so zaspávaním. No samozrejme dostatok tekutín a už sme si povedali pozor na tie závislosti. Ďalšia dôležitá vec sú určite medziľudské vzťahy a tu u syndromu vyhorenia to platí dvojnásobne a doporučuje sa veľmi mať priateľov z okruhu mimo práce, pretože my máme tendenciu sa s ľuďmi stretnúť a zase riešime to, čo vlastne riešime v práci, čo riešime v škole. Tu vyslovene je fajn sa snažiť mať z iného okruhu ľudí, kde proste môžeme vypnúť a nemusíme sa znova venovať tomu, čo už sme riešili cez deň. Tak, sebeláska to sa ľahko hovorí, ale my tým vlastne myslíme nejakú láskavosť sami k sebe, ako už tu bolo spomínané, proste si priznať, že nejaký problém máme. No a ďalšie fajn veci je obrana proti stresu, to znamená plánovať si tie aktivity a relaxovať. No a keby ste potrebovali nejaký začiatok, tak existujú rôzne aplikácie, Nepanikář, česká aplikácia Calm Me, Headspace, ktoré vám môžu pomôcť s tým, s nejakými relaxačnými cvičeniami alebo meditáciami. Funguje to na tom princípe, že sa vlastne spomaľujú vlny mozgu a tým vlastne my relaxujeme. No a keď sa len vrátime rýchlo už k tým mýtom, tak když som vyhořelý, znamená to, že musím dať výpoveď v súčasnej práci. Nie je to určite tak. Sú štatistiky na to, že ak vezmeme ľudí, dáme im voľno, dajme tomu 2-3 mesiace, ale aktívne s nimi meditujeme, relaxujeme, sú schopní sa vrátiť späť do práce s nasadením, ale dôležité si uvedomiť, že to je aktívna práca. Nemôžeme čakať, že ten syndrom vyhorenia pominie sám od seba. K tomu sa viaže teda vyhorenie musím zvládnuť sám, odbornú pomoc nepotrebuj, tak samozrejme nie každý musí vyhľadať odbornú pomoc, ale prečo to neurobiť, ak sú tie zdroje. Syndrom vyhorení nemá žiadne fyzické dôsledky, tak to sme si ukázali, že pôsobí to aj na naše telo, spánok, trávenie, srdce a syndrom vyhorení sám od sebe odezní, tak to bohužiaľ nie je pravda. Tak a ešte raz veľmi pekne ďakujeme a dúfame, že to aj pre vás bolo prínosné a vidíme sa niekedy.